Hezký den ze studia v Hradci Králové. Spalničkami se letos nakazilo už víc lidí než za celý loňský rok. Počty nemocných touto infekční chorobou navíc stále narůstají. V krajích, kde je výskyt spalniček největší, čelí náporu laboratoře, které zkoumají protilátky z odebraných krevních vzorků lidí, co přišli do kontaktu s nemocnými. V jedné z pardubických laboratoří je kolegyně Veronika Skřivanová. Pěkný den, Veroniko. Co konkrétně nárůst počtu rozborů spojených se spalničkami pro laboranty znamená? Hezký den, tak především to pro ně znamená více práce. Některé směny se tady musely posilovat a přesčasy jsou v podstatě na denním pořádku. Já už se ale navíc zeptám svého hosta, což je lékařka Michaela Svobodová. Dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, jaký počet vzorků tady aktuálně zkoumáte a můžeme to porovnat oproti běžnému období, jaký je nárůst? Tak v běžném období jsme zpracovávali na spalničky tak 1-2 vzorky za týden a nyní za poslední měsíc to je přibližně 1400 vzorků. To je nárůst skutečně obrovský. Jak to zvládáte? Snažíme se, je to opravdu náročné. Museli jsme tady posílit víkendové směny a často tady laborantky zůstávaly po pracovní době, ale zvládli jsme to. A stíháte to všechno v tom čase, který máte, nebo jste měli například i některé výpadky? Podařilo se nám to zvládnout. Výpadky byly jenom díky tomu, že samozřejmě celá republika teď daleko víc vyšetřuje spalničky, takže i ty dodavatelé těch diagnostických setů měli problémy včas ty diagnostické sety dodat. Obecně, dá se říci, za jak dlouho se ten výsledek dostane k pacientovi? Je to za těch 24 až 48 hodin. To znamená, jak dlouho ho tady v laboratoři zpracovávat? No, my tady vzorek zpracováváme konkrétně tak ty 2 hodiny, ale samozřejmě záleží, kdy dorazí, jestli dorazí dopoledne, odpoledne, takže zpravidla do druhého dne by ten výsledek měl pacient mít. Dá se obecně ještě říci, jak se to má s protilátkami, kdo je má a kdo nemá, například věkové kategorie? No, bohužel moc se to říci nedá. Zpravidla mají protilátky lidé, kteří se s těmi spalničkami setkali přirozeně, ty ještě před érou očkování. Ale lidé, kteří již zažili tu éru očkování, tak tam zpravidla asi tak ta čtvrtina lidí, co my jsme teda viděli podle našich zkušeností, co jsme vyšetřovali, nemá dostatečnou hladinu protilátek. Já vám děkuji za rozhovor. Nakonec ještě doplním, že ten velký nápor tady bude ještě několik týdnů trvat, a to minimálně do konce dubna. Veroniko, upřesně ještě, spalničky se měly dostat už taky mezi novináře. Přesněji tedy onemocnil pracovník z krajské redakce Českého rozhlasu v Pardubicích a další lidé tam skončili v karanténě. Je to tak? Přesně tak. Konkrétně těch lidí, kteří skončili v karanténě, je 5. Pokud jde o ty jednotlivé profese, tak je to zprávař, moderátor a také editor a 2 redaktoři zpravodajství. Celkem tady v Pardubickém rozhlase pracuje 5 redaktorů zpravodajství, to znamená, že necelá polovina. Já jsem ale před malou chvílí mluvila s jedním pracovníkem rozhlasu a ten mi potvrdil, že to vysílání by být ohroženo nemělo i kvůli tomu, že někteří pracovníci, kteří jsou teď v karanténě, tak se snaží vypomáhat z domova. Nicméně v oslabení ta redakce bude pracovat minimálně do konce března. Veroniko, díky za informace. Kvůli spalničkám u 27 zaměstnanců už před více než týdnem museli omezit výrobu v závodě firmy Siemens na Trutnovsku. Hygienici předpokládali, že nakažených ještě přibude. Situaci sleduje kolega Přemysl Šrámek, který je teď ve fakultní nemocnici v Hradci Králové, kde hospitalizovali většinu nemocných z Trutnovska. Hezký den, Přemku, jak to vypadá aktuálně? Zvýšil se jejich počet? Hezký den, já mám poměrně dobré zprávy. Zatímco přesně před týdnem tady na infekčním oddělení, které vidíte za mnou, tak bylo hospitalizováno 20 pacientů, kteří měli spalničky, tak k dnešnímu dni jsou to už pouze v uvozovkách, tedy pouze 3. No a situace se zlepšila i v samotné firmě Siemens, kde ještě minulý týden kvůli spalničkám fungovala pouze 1 směna ze 3, tak dnešnímu dni jsou to směny 2. V karanténě doma stále zůstává 306 lidí. Jsou to ti, u kterých se zjistilo, že nemají dostatečné množství protilátek, případně, že nemají protilátky žádné.
Naopak u 449 zaměstnanců se zjistilo, že mají dostatečné množství protilátek a to znamená, že mohou chodit do práce. Jak už jsem řekl, pracují tam teď dvě směny a firma předpokládá, že k normálu by se mohla vrátit někdy na přelomu března a dubna. Přistoupila společnost Siemens na základě zkušeností se spalničkami k prevenci v podobě očkování zaměstnanců. A pokud ano, byl o něj zájem? Společnost Siemens zatím nabídla očkování všem zaměstnancům svého pobočného závodu ve Vrchlabí. Tam je celkem 75 lidí a z toho možnost nechat se vakcinovat proti spalničkám využilo 50 lidí. No a v tom trutnovském závodu, kde epidemie spalniček propukla, tak tam se zatím s očkováním vyčkává a to do doby, kdy se vrátí všichni lidé z karantény. Přemku díky a pěkný den. Nejnovější čísla nakažených pacientů spalničkami v Česku ukazují, že nejvíc, tedy 96 nemocných je v Praze. 40 nakažených evidují hygienici v Pardubickém kraji a přes 30 pacientů s touto infekční chorobou mají také v krajích Moravskoslezském, Plzeňském a Královéhradeckém. K 11. březnu napočítali hygienici v Tuzemsku 269 pacientů se spalničkami. Z toho 18 lidí se jimi nakazilo v zahraničí. Hlavně na Ukrajině. A jak vidíte, celkový počet nemocných za loňský rok už byl překonaný. V karanténě jsou od minulého týdne také někteří zaměstnanci interního oddělení Svitavské nemocnice. Ti, kteří přišli do kontaktu s pacientem, u něhož se nákaza spalničkami po hospitalizaci rozvinula. O kolik zdravotníků se jedná a jaká opatření to pro Svitavskou internu znamenalo, ví redaktorka Julie Šípová. Dobrý den. V karanténě skončilo 8 zaměstnanců, z toho 4 lékaři a 4 zdravotní sestry. Do karantény nastoupili minulý čtvrtek, a to na 17 dnů. Tento výpadek personálu donutil nemocnici přizpůsobit provoz interního oddělení. Před nakažením tam byly 2 lůžkové stanice, s pokoji zvlášť pro ženy a pro muže. Ty musela teď nemocnice združit dohromady. Celkový počet lůžek je ale stejný. Pacienti by tedy v provozu neměli poznat žádný rozdíl. Změnu ale pocítili hlavně lékaři a sestry. Některým z nich museli zrušit dovolenou a pracují více směn po sobě. Nakažený pacient byl přeložen na infekční oddělení v Pardubicích. Podle vedení by ale počet nakažených zaměstnanců mohl být ještě vyšší, kdyby jim nemocnice v roce 2018 nezačala nabízet očkování. Více už o tom řekne generální ředitel nemocnic Pardubického kraje Tomáš Gottwald. Samozřejmě to očkování je dobrovolné. V tom roce 2018 ho využilo necelých 700 zdravotnických zaměstnanců nemocnice Pardubického kraje. Primárně jsme cílili na oddělení, která mají četnější kontakty s nemocnými, se spalničkami, to znamená infekční oddělení, dětská oddělení. Zatímco ještě nedávno lidé do očkovacích center volali kvůli ochraně proti spalničkám jenom výjimečně, v posledních týdnech se jich oni denně na jednotlivých pracovištích informují desítky. Potvrzují to i v Královéhradecké fakultní nemocnici. Určitě se projevil nárůst žadatelů o očkování. V podstatě v minulých letech se téměř nikdo v dospělém věku přeočkovávat nechtěl. V poslední době volají desítky až, řekla bych, stovky lidí zvenčí, kteří mají o očkování zájem. Takže aktuálně, jak je to u vás s vakcinami? Takže u nás v nemocnici máme zatím vakcín proti spalničkám dostatek. Určitě jsme schopni doočkovat rizikové skupiny zdravotníků a osoby v kontaktu se spalničkami a máme určitou rezervu i pro lidi zvenčí, jak se říká, pro ty, kteří by měli zájem se nechat naočkovat. Nevíte, jak je to u praktických lékařů? Slyšel jsem, že tam se může třeba i několik týdnů čekat? Ano, to je pravda, protože byl problém s dostupností vakcíny, tak je možné, že tam může být nedostatek vakcín, ale je potřeba každý si kontaktovat svého praktického lékaře a zeptat se ho na tu situaci, jak to u něj vypadá a jaké jsou jeho možnosti. Ministerstvu zdravotnictví se už podařilo situaci s vakcínami vyřešit a momentálně jich je podle něj na českém trhu dostatek. A teď o tom, co obnáší karanténa a jaká omezení to pro člověka znamená, to už mi řekne Ivan Kučera, ředitel krajské hygienické stanice v Hradci Králové. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, jak se tady opatření spojená s karanténou konkrétně řeší? Jaké okolí široké nebo úzké nakaženého se prověřuje? Tak to riziko je u osob, které byly v přímém kontaktu s tím nemocným. To znamená 4 dny před výskytem
vyrážky a 4 dny po, a pak on už je vlastně hospitalizovaný, takže ti, co byli v přímém kontaktu s tímto člověkem, tak jsou takzvané kontakty a měli by být v karanténě doma. Pokud tedy dotyčný například letí letadlem, prověřují se i pasažéři, kteří s ním letěli? Když letí letadlem, tak se hlásí, že letěl letadlem a to už předáváme zase dál těm, kteří se starají o letecký provoz. Pro člověka, který už je v karanténě, co takové opatření znamená, co může, respektive co nemůže? Může si například vyzvednout jídlo od kurýra, které si objedná po internetu? Já myslím, že musí, aby netrpěl, ale měl by dodržovat zásady toho, aby nevystavil tu druhou osobu rizika přenosu, která se děje kapenkami, případně přes ruce. Takže ideálně, kdyby třeba použil roušku, nebo tak bezesporu může. Pokud už se někdo setká s nakažlými spalničkami a nechá se okamžitě oočkovat, pomůže mu to ještě? Pokud se setká v této chvíli a do 3 dnů se nechá očkovat, tak ano, toto očkování je účinné. Já vám děkuji za rozhovor a za návštěvu ve studiu. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. A spalničky budou jedním z témat dnešního vydání Událostí v regionech. Dívejte se od 18 hodin na jedničce i 24. Na viděnou.